na základě všechno klaplo a teď už i voda nám jde dopředu. Rozdačky jsou na svých místech a trefeno máme v čase 17.51. 17.51 pro holky z Radíkova. Máme 15 hodin, dle pravidel extraligy měl do 20 minut proběhnout slavnostní vyhlášení, čili zhruba v 15.20 jsme se sešli zde před návěsem a vyhlásili dnešní soutěž.